Seznam členů parlamentu. Před ještě několika měsíci plný nadšených 5 členů, kteří pro vás chtějí dělat skvělé věci a projekty. Bohužel, jak se již ukázalo, 3 z členů tuto vlastnost s námi ostatními jak si nezdílejí. A tak rezignovali ze své funkce. Mnoho z vás se jistě ptá proč. My jsme vám zajistili poslední rozhovor se všemi 3 bývalými členy parlamentu. Tady máte jejich oficiální vyjádření. Ovšem Denny O'Connor toto odmítl. Tak dobré ráno, kluci. Dobré ráno. Dobré ráno. Řeknete nám, proč jste rezignovali ze své funkce? Ano, kvůli nedostatku času a vlastně ne tolik, že bychom do toho nevěnovali tolik času. A proto vám dáváme novou šanci se přihlásit do parlamentu. Děkujeme. A ty, Karle? Úplně to stejný. Děkujeme za vyjádření a ať se vám kluci daří. Jo, děkujeme. Tak děkuji klukům za vyjádření a teď bychom vás rádi pozvali. Abyste se k našemu týmu přidali. A společně tak dělali fajn projekty a vymýšleli tak nové nápady. A je jedno, jestli jste žákyně nebo žák. Protože každý z vás dokáže skvělé věci. Máme pro vás funkci v oboru sportování a také v oboru stravování. Nebo také starost o první stupeň. Stačí vytvořit propagační materiál, to znamená plakát, můžete přidat i další materiály, jako je například video, ale hlavní je plakát. Tak, přineste ji sem na vedení školy a poté už stačí zaujmout pouze spolužáky. A nedělejte prosím stejnou chybu jako rezignující členové. Pokud máte tedy kroužky, které by vám mohly činnost ve školním parlamentu omezovat a omezovat i docházky na porady minimálně jednou týdně nebo se občas prostě scházet odpoledne, přenechte prosím místo někomu, kdo na to má čas a koho to bude opravdu bavit. Takže si to shrňme. Propagační materiály, zejména plakáty, přineste prosím do 14 dnů od data ohlášení. To znamená do pondělí 17.10.2022 na vedení školy. Pokud by vám práci pro školní parlament omezovaly kroužky, nebo byste dávali přednost něčemu jinému než své práci, přenechte prosím své místo někomu, kdo na to má opravdu čas. Jinak předvolební představení kandidátů se bude nejspíše konat asi za 14 dnů, kde se představí všichni kandidáti. A teď už nezbývá vám popřát hodně štěstí.